Když jsem říkala, to mám hodně dělat, tak jsme vždycky ráno s ní jsme říkali, už se vyhouplo, už vyskakuje. A když vylezlo na kopec, jak jsme říkali, už je nahoře. Celý vyskočí na kopeček, dívej se rohý. Půlí. Rychle vylízá, víš? Vaříš. Vidíš to, jaký vylezí. Vaříš, doříš. Na půlku, teď na půlka, to ještě není, to je čtvrtka. Vidíš, jak vylezlo na noči. Jo. Úplně červený, takže je rudý děl, že? Ambulo. Mami, máš něco? Ambuličko. Já to mám mokré. Tak se dívej do židla. Že? No, tam šestě, že to má na samou kré. Proč si tohle nesmíla šermu na háce? Ne, že bychom ti to dali vždycky do vady? A nebo pláštěnce. Tamhle letí letadlo. A nebo pláštěnce, viď? Ty jsi na to vzala to brčko, jo, na to. Takže já jsem si nebyla vidíš rozhodnout, odkud se vrací. Takže od třetího slouku zleva se vrací. Kdy se vrací? Zítra, ne? Já si dám teda ale dačky. To je opak opatrovský. Takže jedno. U nás dělají tak dobrý čebínský, ale tak dobrý chleba. On není takhle to, on je ten podlouhlej, ale stejně fakt... A dobrý je taky v bíteši i jeřábku. A to v Čemíně pečou asi a prodávají ho v těch, tady marketech nemají, v Albertově taky ne. To jsou samý takový, jo, tam dováží... A tohle mají člověče v Supráči, v Interšpál. Tohle ten čebínský mají v tom, v Týboudina. Na chvíli ještě na hloubka. No, ne, tak se pravdě odejmu, to je prčí, veď? O, ne, tam je, mě to nebaví, to leží. Vidíš, už je jenom pozorníčko. Udělá druhý. A nevidím. Tak radši se nedívej na to slunko, Halko, nedívej se na něj. Ale už tam svítí sluníčko. Až tam svítí sluníčko, až tam daleko. Svítí sluníčko, veď? Podívej až na dveře. Jo. Ať my máme červený dveře, veď? Je. Už vyskočí na kopeček, dívej se a odrazí se a odskočí na oblohu za chvilku. Jo, ale radši... To by tě popálilo sluníčko, víš, moc pálí, kdybys to vzala do ruky, ono to naštěstí nejde, veď? Ale víš, podpálí proto vše je takhle opřelo a už spálilo. No.